Jmenovaní žáci budou tak laskaví a budou nastupovat před pódium. Barčuková Lucie. Lucka je přátelská, živá, plná energie. Její zálibou je sport a ráda poslouchá hudbu. Byla přijata na střední školu služeb v Brutále, obor prodavačka smíšeného zboží. Věda Dominik. Prospěl s vyznamenáním. Udělena pochvala třídní učitelky za sportovní reprezentaci. Je skromný, tichý a snaživý, nerad se jakkoliv prosazuje a nemá rád, když je středem pozornosti. Rozšíří řady studentů na Krnovském gymnáziu. Burda Jiří. Udělena pochvala třídní učitelky za sportovní reprezentaci. Jirka během uplynulých 4 let vyzrál jako dobré víno. Dnes je z něj zdvořilý mladík, který žije ve svém světě. Byl přijat na střední školu průmyslovou v Krnově, obor truhlář. Cikánek René. Kliďas a pohodář, který vždy ochotně pomohl, když bylo třeba. Zajímá se o auta, proto si vybral nejprve povolání automechanika. Nakonec se rozhodl pro podobný obor, na který se bude připravovat ve střední zemědělské škole v městě Albrechticích a je to obor mechanik opravář. Friedrich René. Prospěl s vyznamenáním. Udělena pochvala ředitele školy za zodpovědný přístup k plnění povinností a výborné školní výsledky. René je bystrý, rychlý, všechny trampoty, co škola přinášela, zvládal s neodolatelným úsměvem. Byl přijat na střední školu průmyslovou a uměleckou v Opavě, obor informační technologie, zaměření aplikace osobních počítačů. Ježová Lenka. Udělena pochvala ředitele školy za dobrou práci šatnáře, práci pro třídu a sportovní reprezentaci. Lenka je upřímná, spolehlivá, ochotná pomáhat. Svůj volný čas tráví hraním volejbalu. Je přijata na střední školu automobilní mechanizace a podnikání, obor podnikání a služby. Ježová Martina. Udělena pochvala ředitele školy za péči o třídní knihu a práci pro třídu. Je veselá, temperamentní, dívka s dobrými organizačními schopnostmi. Ráda pobývá ve společnosti dobrých přátel. I ona je přijata na stejnou školu, tedy střední školu automobilní mechanizace a podnikání, obor podnikání a služby.